Dámy a pánové, dobrý večer. Měl bych vás nějakým způsobem oslovit. Říkal jsem dámy a pánové, ale když se na nás na všechny podívám, tak jsme především loutkáři, že sestry a bratři, dobří známí. A k té přednášce dnešní bych řekl tolik, že je připravena tak, aby informovala, dejme tomu, i neznalého člověka, který o loutkovém divadle příliš toho mnoho neví, ale aby také snad poinformovala nebo šla v některých věcech do hloubky k těm přímým aktérům, kteří svého času loutkové divadlo hrávali. Doufám, že se mně to podařilo. Motto jste si přečetli, takže už se můžeme pustit do dalších věcí. Kašpárek a Žerík, jak vidíte, je vstupní obrázek kroniky loutkového divadla. K tomu bych chtěl poznamenat tolik, že ta kronika loutkového divadla byla dlouho dobře utajená, nevíme, u koho byla uložena, a objevila se poměrně pozdě, až někde v závěru minulého století. Takže z té kroniky je tam celá řada věcí, které jsme běžně i jako loutkáři neznali z historie loutkového divadla jako takového. Čili začínáme v roce 1930-32. Opona se zvedá, prosím. A co píše kronika? Kronika píše hned úplně na počátku: dnešní loutkové divadlo bylo založeno, lépe řečeno utvořeno, bratrem Františkem Švestkou. Bratr František Švestka to byl spiritus agens v Úsvitu loutkového divadla, který, jak uvidíme, hrál, pracoval, sbíral, režíroval, plánoval a tak dále. A celá ta 30. léta byl v podstatě v čele toho loutkového snažení, ale nemáme o něm příliš mnoho zmínek kdekoliv, řekněme tomu v kronikách, v historických análech, v líšenských kronikách. Pokud by z vás někdo něco bližšího věděl, tak bych byl velice rád, abychom teda tuhle tuto postavu, která ze Sokolovnou je spojena v čase, abychom ji osvětlili a správným způsobem také uvedli do naší historie. Ta Švestka zahájil to, čemu bychom řekli loutkové divadlo, ve verandě zahrady na Chajdě s velikými loutkami 75 cm a začal hrát nejprve zkusmo na tom veřejném prostranství. To prostranství, jak vidíte, které možná dobře znáte, spustlo potom velice, velice intenzivně a takovýto stav mělo v roce 1997 ještě, přednedávnem. Takže a dneska, kdyby je tady IKA, kdyby dala fotografii, jak vypadá celé to prostranství dnes, tak byste viděli ten úžasný pokrok za posledních 15 let investiční a lidský a tak dále. Ale to, k těm historickým věcem se lépe váže tady tohle, tenhle ten pohled. On odehrál Švestka dvě sezóny a souběžně s tím si uvědomil, že by se to mělo celé přesunout teda skutečně do Nitra Sokolovny a začal sbírat, založil v živnostenské záložně heslo Kašpárek a lišen se začal skládat na loutkové divadlo. 1932. 2. ledna na výročí narození Miroslava Tyrše zahájil činnost loutkového divadla. Hrála se nejprve Hodníkova Hanička od Tesařové, to je tam ten obrázek vpravo. To není ten původní, prosím vás, obrázek, to jsem někde našel na internetu, abychom viděli, jak ta hra zhruba vypadala. A ta představení se konala v malém sále, loutky byly už menší, nikoliv tak obrovské, jenom 25 cm, soustružník Netval. A zajímavé je, myslím, že pro všechny, že dekorace tehdejšího divadla namaloval akademický malíř Vít Skála, což je člověk, který v 20. 30. letech velice silně propagoval loutková divadla, kreslil pro ně kulisy, stál v čele takového hnutí výtvarníků, kteří chtěli to loutkové divadlo přiblížit více posluchačům a
povýšit na lepší úroveň než nějaké ploché záležitosti. No a tenhle ten víc skála, skutečně nám, tady máme jeden jeho obraz, pohled Orlických hor, že, a tenhle ten skála namaroval ty první kulisy. Bohužel se teda samozřejmě nezachovali. Nejprve se hrálo samozřejmě v sobotu pro žatstvo sokolské a postupně se to otevřelo i pro veřejnost a začali vybírat vstupné a Loutkové divadlo začalo fungovat jako instituce tak, jak má být. Ten základní soubor Švestka hrával ženské i mužské role, někdy hostovala paní Válková, starolišňáci znají to jméno a samozřejmě účastnili se dorostenci Kukleta, Matyáš, Rutar, Štěpánek a Kučera jako takový pomocníci a později se přidávají i ženy, dorostenky Millerová, Friedrichová, Sehnalová, Butorová, Matyášová, která hrála výborného Kašpárka podle kroniky v letech 32 až 37, Palíková, Štěpánková, Kopecká, Krejčová a Olina Hrochová, což byla naše učitelka zavdana potom Handlová, ještě ji tam uvidíme. Muži se ještě přidali potom další, až spíš v závěru 30. let, Alois Jaroš, Dressler, Kopecký, Krejčí, Friedrichek a Jara Streit, nebo Streit, říkali jsme mu v Lišni vždycky s tím háčkem, Streit. Další, prosím. Tady vidíme jednak ty tváře, některé, které jsem jmenoval, Rutara, Kučeru, Jary Štrajta nebo Jaroslava Štrajta a naši učitelku na obecné škole, národní dnešní Olgu Hrochovou Handlovou. Víc z těch zakládajících členů, víc fotek jsem nesehnal. A tady je velmi zajímavá dokumentace první scény Loutkového divadla, jak vypadalo. Dal jsem tam malý otazník, protože v kronice je sice vyfocena ta scéna, ale není tam napsán naprosto žádný rok a nic se k tomu dále nepraví, ale když se podíváte tady na Kašpárka, tak Kašpárek je klasický líšenský Kašpárek, ještě o tom bude řeč, takže zdá se, že to divadlo je skutečně v Líšni vyfocené a že je skutečně tak staré v roku 1932. Takže je to zřejmě první pohled na první Loutkovou scénu. V roce 1933 až 1936 se celá práce Loutkového divadla intenzivně rozběhla. Kučera potom absolvoval v Praze loutkařskou školu Československé obce Sokolské, přebral dokonce vedení divadla v roce 35 od Švestky a hrálo se 9 představení průměrně ročně, průměrná návštěva kolem 80 diváků, to nebylo málo a v závěru období se upravili dílny, skladiště, přestavilo jeviště a začalo se hrát i na pódiu potom ve velkém sále, nikoliv jen v malém sále Sokolovny, ale ve velkém sále. Prodali ty starší 25-centimetrové loutky do Pozořic za 400 korun celý soubor a pořídili nové loutky 50-centimetrové, kde nejlepší byl snad Škrhola z těch loutek, který oni si v kronice pochvalují, jak byl pohyblivý, přirozený. Tady ho vidíme a my všichni ho známe v té samé podobě, v jaké je tady vyobrazen. Že, a poté se samozřejmě získali další loutky, Velký čert, Sousedka, Selska, Selské děvče, Trestanec, Honza nebo Sedlák, Policajt a Kašpárek. To byla ta základní sestava v podstatě všech her prvorepubliky pozdějších. Ten dluh uhradili na Sokolovně z projekce filmu Lehkomyslné mládí a 28. října hráli Zemanovu hru Do Prahy za prezidentem, která potom, jak uvidíte, prakticky prokládala se všemi říjny, každým rokem se Masaryk jako pochopitelně zakladatel Československé republiky v Sokole velice intenzivně prezentoval i touto formou. Ze zajímavostí z tohoto období přicházeli diváci z Podolí i s ředitelem školy, dokonce chodili celé školy. U každé hry, když se hrálo, tak si určili kritika, který seděl v obecenstvu a v podstatě se díval, jak ta hra probíhá a potom na hodnocení té hry interně hodnotil, jak se co vydařilo, podařilo. V kronice jsou vesměs tyto kritické postřehy zachovány a jsou velice teda přísné a já jsem musel jaksi
poznamenat sám sobě, že stejné chyby, které dělali ti naši předchůdci v 30. letech, jsme potom dělali v 50. letech také my a tam by se dalo také celá řada věcí tohoto typu vytknout. Divadlo vystupovalo i na cvičení dětí, to už je věc, která potom prolínala celým Sokolem. Na klavír hrával Švábenský, kterého znáte velice dobře z Líšenského působení, na v nejrůznějších kulturně sportovních věcech a hrávalo se i na valných hromadách jednoty. Čili to divadlo se postupně stávalo samozřejmou součástí sokolského života. Tady vidíte toho Škrholu, kterou tenkrát oblekla Dorostenka Palíková, pocházela z krejčovské rodiny, že? A ta saloutka stála s hlavou 53 korun a 10 haléřů. Další, prosím. Tady vidíte přehled loutkových představení za dobu 5 let zhruba. Máme tady jenom, myslím, 3 roky. Vidíte, jak tady je dvakrát tou šipkou zaznamenáno to představení do Prahy za prezidentem. K němuž potom později, myslím, že v 38. roce a po válce bylo dodáno do Prahy za prezidentem osvoboditelem, i když oficiálně se to tak nejmenovalo. Tak prosím další. V roce 1937 se staví nová konstrukce loutkového divadla v malém sále, i když to není ještě to celé přepažení malého sálu, tak jak známe z doby poválečné. A 23. října 1937 je zahájení hrou, když Kašpárek Husy pásal. Dobudovalo se to v roce 1938, ale v září už je potom Sokolovna k dispozici vojsku, takže začínají problémy, které máme spojené samozřejmě s léty 38, 39 a pozdějšími. Sestra Matyášová končí s oblíbeným Kašpárkem a začíná hrát Kašpárka sestra Kopecká. Zavádí se nové vahadlo na nitích, to je velice zajímavé a důležité z toho, že když potom naši líšenští předchůdci loutkaři šli na Židenická představení do Sokola Židenice, tak zjistili, že Židenici hráli ještě na drátech, zatímco my už jsme měli loutky pohyblivější a řekl bych homogenější s těmi šňůrami, kde to bylo daleko, daleko lépe ovladatelné. Průměrná návštěva zůstává těch 80 diváků. Začaly být problémy s konkurencí kina, protože Raja Langur starší ve velkém sále hraje kino a často byly kolize mezi divadlem a kinem, takže se prali o diváky a stále se to na výborových schůzích Sokola také řešilo, kdo, kdy, jak a v kterém čase bude hrát. To loutkové divadlo předválečně mělo velmi dobrou úroveň, obsadilo 3. místo v Župě za Židenicemi a Brnem 2 a problematické byly samozřejmě poměry mluvičů, mikrofon neexistoval v té době, aspoň tady v Líšni ne, a takže v kronice se píše, herec ve snaze, aby mu bylo rozumět, musí křičet tak, že je nakonec vyřvaný až hrůza. Rozhodli jsme se, že odstraníme několik desek v hlavním pódiu, dolů si vlezou herci a budou mluvit do hlediště. To mělo potom ještě dál nějaké konsekvence, o kterých se ještě zmíním. V roce 1939 přichází v celospolečenské situaci samozřejmě okupace, s tím i cenzura. A tady je v kronice velice trefné poznamenání. Podle nového nařízení měly být všechny hry předloženy k cenzuře. Nakonec jsme hráli bez povolení a hrajeme dosud. Tak jsem si vzpomněl na naší situaci v roce 53, 54, 55, kdy také jsme museli hry předkládat a snažili jsme se je nějakým způsobem kamuflovat, k tomu se ještě dostanu. Plánuje se v té době přes celou tu problematiku společenskou výstavba nové scény v prostoru staré kuželny. To je tam, za hřištěm, kde jsou ty dvě překrásné lípy, snad nejhezčí v Líšni vůbec, nebo v širokém, dalekém okolí v Líšni. Když vyjdete vlastně na hřiště ze Sokolovny, tak vidíte to panoráma těch líp před sebou, tak tam se plánovalo postavit loutkové divadlo. Samozřejmě k tomu nikdy nedošlo, prosím. 14. ledna 40 se hraje
už v podmínkách velice složitých představení dvojprogramu Rozum vítězí od Františka Čecha, toho autora potom ještě uvidíme, a Kašpárek straší od Plumlovské, plánuje se ta stálá loutková scéna, kombinuje se divadlo s filmem dokonce, takže děti jdou na hodinku do divadla a potom jdou ještě na hodinku do kina. Někdy dochází ke kolizím s bohoslužbou církve československé, která v sále velkém sále Sokolovny má nebo koná svoje bohoslužby. Já si na ně vzpomínám, já jsem tam chodil ještě na bohoslužby po válce, že? A když se ty bohoslužby protáhly, tak se loutkové divadlo odkládalo, čili byly s tím takovéto problémy tohoto typu, katolíci žehrali, etc. A v roce 1940 už se odehrálo jenom 7 představení, čili ta intenzita jakoby slábla a vyklíňovala. A v 41. roce potom se odehrálo už jenom jedno představení Františka Čecha, Kašpárek vždy vítězí, ale bylo na něm 172 dětí a 7 dospělých, čili obrovská návštěva. Tady v podstatě vidíte tu loutkovou hru i s autorem. No a 5. leta jedna hra se odehrála v 41. roce a na jaře potom vydává Říšský protektor známé prohlášení vlády Eliášovi, kde nařizuje okamžité zastavení sokolské činnosti, zajištění veškerého sokolského majetku, že a v tom nařízení se mimo jiné píše, mezi osobami, které byly zatčeny při likvidaci jednotlivých skupin odporu, nachází se značný počet vedoucích pracovníků Sokola. Sokolská vystoupení jeví zcela jednoznačně nepřátelský postoj vůči Německu. Sokolská organizace se stala shromaždištěm otevřeného i tajného odporu proti říši. Žádám, abyste nařídil, aby s okamžitou platností až na další byla zastavena činnost svazu, žup i jednot. Čili sokolská organizace končí a později je rozpuštěna. Lišenská sokolská kronika k tomuto datu konstatuje, a to bychom si také mohli přečíst, nastaly události pro nás sokoly horší, než jsme předpokládali. Nacisté, mající strach z podzemní činnosti Sokola, pozastavili jeho činnost. Stalo se to v neděli na hod Boží velikonoční 13. dubna 1941. Dopoledne o 9:30 přišla zpráva, že Sokol má zastavenou činnost a že přijdou zabavit majetek. Nastala horečná činnost, o které jsem psal do Lišenských novin, pokud si možná někteří vzpomínáte, tak Kučera rozdal všem přítomným cenný majetek, ztrajtněl loutkové hlavy, poláče, garderobu, hroz knihovnu, Kopecká, Králová, Drlíková, Sedlášková, Dobešová, ty si rozdělili loutky, závěsy. Vedení divadla nevzalo žádný loutkařský majetek, protože bylo součástí výboru jednoty a předpokládaly se perzekuce a prohlídky a tak dále. A když přišli četníci, loutkové divadlo bylo prakticky prázdné, některé věci se ještě odnášely za zády četníků, jak konstatuje kronika, a veškeré ukryté cennosti jednoty, včetně loutkářského materiálu, přečkali válečná léta a přesto, že po nich místní Němci intenzivně pátrali, vrátili se po osvobození v pořádku na Sokolovnu. Další. No, z těch válečných událostí bych ještě vzpomněl, že jeden z loutkářů, Jaroslav Poledník, byl letcem 311. bombardovací perutě, prakticky kolem toho 39. roku mizí do zahraničí a padl při jednom letu nad anglickým pobřežím 23.10.1941. Tady je sice jeho, mě už to přestává taky hrát. V roce 1940 je tam u něho křížek a potom je tam ta rubrika, vy to špatně přečtete, oni jsou to velice staré materiály, tak je tam taková rubrika, jakým způsobem ten člen ukončil členství v loutkovém odboru, anebo jak fungoval, a tam je jasně řečeno, že byl vyloučen. Jestli to tam bylo dopsáno narychlo poté, když se zjistilo, že opustil území republiky a je v zahraničním odboji, to nevím, ale dá se to předpokládat, protože samozřejmě, kdyby Němci zjistili tady tyhle věci, tak mohly být další perzekuce nebo další problémy nejen v rodině, ale i v okolních přátelských
Další, prosím. Jsme v 45. roce, hrůzné doby skončily, válka končí a v závěru května 45 život sokolské jednoty se obnovuje, na Sokolovnu přicházejí loutkáři Kučera, Jaroš, Rutar a Jaroštrajt a v kronice se píše, že přicházejí s heslem, co neukradneš, to nemáš, protože chtěli budovat opět loutkové divadlo a samozřejmě nebylo nic. Musíme si uvědomit, že to bylo v době, kdy část Líšně byla rozbombardována, rozstřílena, dokonce na ty rozbombardované domy povolil tehdejší národní výbor, revoluční národní výbor, můžeme říct ten první, povolil rozebrat Orlovnu, která byla postižena, takže se tam rozebírali cihly a některé materiály, aby lidé si spravili svoje domky a mohli co nejrychleji prostě bydlet a zaběhnout se do normálního života. Takže to nebylo, nebyla to doba opravdu jednoduchá, ale taková ta přímočarost toho, co neukradneš, to nemáš, mě skutečně přinutila k úsměvu, jako takhle se Češi prostě chovají vždycky. Tak v září 1945 je zvoleno nové vedení loutkového divadla, předsedou se stává Lojza Kučera, jednatelem je Alois Jaroš, z Palacké pokladníkem Mirek Rutar, učitel loutkáře Jara Štrajt, hospodář Řičánek, garderoba Dvošková, osvětlení Jara Kokrhánek. Tady je hrozně důležitý moment, který nám ukazuje ta šipka, to jest povolení jednoty k výstavbě stálé scény v malém sále, to je něco, co ten loutkářský život okamžitě obrací trošičku jiným směrem než dosud, protože všichni loutkáři, ať už mladí nebo staří a minulí, bývalí a tak dále, se všichni podílejí na intenzivní výstavbě velké scény s kruhovým horizontem, která zabírá zhruba 1/5 malého sálu a to už všichni dobře známe z našich dětských a mládežnických let. Vodiči už měli v poschodí možnost vodit loutky, v mluviči měli svou kukaň, to znamená jednu místnost, která byla odhlučená od okolního prostředí, uprostřed visel mikrofon, kolem seděli mluviči, malým okýnkem sledovali scénu a mluvili, čili to byla už velice jaksi pokroková zařízení, která umožnila hrát to loutkové divadlo na velice dobré úrovni. Hlediště se udělalo z desek tanečního parketu jako svažité, takže děti se nemuseli natahovat, stávat, chodit dopředu a viděli velice pěkně. A Kokrhánek zkonstruoval v 46. roce i rozvodnou desku jako takovou velice důležitou součást tehdejšího loutkového divadla. V 16.12.45. roce tedy zahajujeme novou éru, poválečnou éru, je tradičně zahájena hrou Za prezidentem do Prahy, Kučera měl režii a kronika píše, s rozkoší vychutnáváme scény s kruhovým hloubkovým horizontem. No dovedete si představit, loutkáři, že ten kruhový horizont byl skutečně něco, s čím už to loutkové divadlo hrálo pro ty diváky podstatně, bych řekl, hezčí roli než věci, které jsou ploché. 1946 je také zkoušeno rozhlasové zařízení, je ale slabé, takže mluviči se z té kukaně ještě stěhují zpět do, jak píší, sahli jsme znovu již dříve vyzkoušenému prostředku recitaci pod jevištěm a nedostanou-li mluviči housera, neboť sedět 2 hodiny na studené zemi není maličkost. Kdo pamatuje Sokolovnu tehdejší dob? Bez ústředního topení, ale sem tam v jednom rohu stála nějaká kamna, v nichž mohlo nebo nemuselo být zatopeno, tak si dovedete představit, že v zimě skutečně sedět v malém sále 2 hodiny někde na zemi, na nějakých závěsech, poduškách a tak dále, nebyl žádný med, leč hrálo se a hrálo se velice intenzivně. Tady máte přehled her hraných v roce 1946. Z těch nebudu je číst, to si můžete přečíst sami, ale z těch zajímavých věcí je tam i jedna ta
ta položka 5, kde měla režii Drahá Hošková, je to Zvonek královny vil. Je to první vlastně záznam režisérky našeho Loutkového divadla. Poté už se to rozběhlo dál, ale tohle to je první záznam. Předtím měli režii především Osvědčení mužové, jako Rutár, Kokránek, Papež, Poláček, Sehnal, Dressler, Bata, Jaroš, Štrajt a tak dále, Řezníček a tak dále a tak dále. No. Ty nejstarší fotografie dochované z her přímo, čili ze scénických záležitostí, jsou ty, které teď vidíme. Tady je klasická perníková chaloupka vlevo, odbožený Němcové z 8.12.46. Tam měla také režii Helena Kvizdová, že dole je jedna fotka z téhož období, ale netroufám si říct, oč tam kráčí, i když by z toho seznamu her se dalo usuzovat, ale nenašel jsem nic, co by skutečně jednoznačně prokazovalo, odkud ta fotografie je další. Tady máme zřejmě Luciferovu pomstu od A. Münzberga, režii měl Staňa Poláček, hrála se 29.12.46. Jsou to ty klasické záležitosti, Kašpárek versus Čert, že jim jsem dál takové ty hlášky, které děti milovali, jejda čert, počkej kluku, až tě chytím a tak dále. Další. Vpravo nahoře je královna a dole vlevo je Lucifer, který se radí s čertem a smrtkou, jak tedy na toho nezbedného Kašpárka vyzrát. Další, prosím. Ze Zemanovy hry Kašpárek vůdce loupežníků je s největší pravděpodobností tenhle ten loupežník. Odehrála se ta hra 23. března 1946 a režii měl Jara Štrajt. Další. Tady je ještě jedna, myslím, že poslední z této série ukázek. Ukázka Čechovy hry Pivoňka má smůlu. Opět z prosince 46. roku režii měl Zdeněk Rutár a Pivoňka s babičkou a dědečkem sedí na nějaké lokálce a jedeme, že? A lokálka se rozjíždí. Zajímavé je, že když jsem šel do internetu a díval jsem se, jestli ty hry se ještě hrají, tak jsem byl nesmírně překvapen, že například dneska je 14., tak před 4 dny v neděli 10. dubna tohoto roku v Borovanech v hasičárně hráli pro děti právě tu hru Pivoňka má smůlu. Takže pořád ještě se to hraje a pořád se s těmi hrami pracuje. Další. Jsme v letech 46-48, to byl obrovský rozmach sokolského a především společenského života, nejen sokolského. To Loutkové divadlo naše představuje jednu z nejlépe vybavených loutkových scén v Brně a stává se naprosto přirozenou součástí života, jak sokolského života, tak života obce. Přicházejí zase návštěvníci z Brna, z Podolí, ze Šlapanic. Enormní zájem o divadlo dokazují návštěvy. Například 13. ledna v 46. roce bylo na dvou představeních, protože se to muselo rozdělit, 320 dětí a 45 dospělých. Lze to vysvětlit samozřejmě poválečnou dobou. Během okupace bylo vše prakticky zakázáno a kromě tělovýchovy se v Líšni a filmů, jenomže ty filmy byly, jaké si dovedeme představit, že? Takže kromě těchto dvou záležitostí, to znamená sportování v rámci dělnického domu a toho filmu, nebylo prakticky v Líšni vůbec nic, žádný společenský život, čili po válce ten zájem enormní je celkem pochopitelný, ale musíme k tomu dodat, že také to Loutkové divadlo pod vedením Pučerovým mělo tenkrát vynikající úroveň. Nejoblíbenější hry, samozřejmě Míček Flíček, Malíkův, tady vidíte toho autora vlevo, měl u nás premiéru v roce 1947 a výpravu k tomu vytvořil František Kalandra. Tady nevím, jestli doktor Kalandra ještě žije. Já jsem se tam...
žije, jo. Já vím, naposledy, když jsem ho byl na něco pozvat, našeho Sokolského, tak mě manželka k němu nepustila ani, že raději ne a tak dále, tak nevím. Tak právě při té příležitosti jsem se chtěl na to zeptat. No a kronika, samozřejmě Míček Flíček, to byla tradiční záležitost všech dětských generací, které na Loutkové divadlo chodili. V kronice se o tom píše, že po této hře se dlouho po celé Líšni ozývá zpěv dědečka a babičky z mnoha dětských hrdélek, že máme malý buba, malý bubínek a tak dále. Ještě se k tomu dostaneme v úplném závěru. Takže tím byla Loutkové divadlo, bylo Míčkem Flíčkem úžasně propagováno. Klasické pohádky také doplňovaly nové hry Cinibulku v Ostrov splněných přání, tady toho autora vlevo vidíte, a Barochova hra My chceme draka, ten byl taky velice oblíbený. Hrají se, jak jsem říkal, v sobotu i dvě představení a večer se hrávaly představení pro dospělé. To se málo v Líšni ví. Bývalo to často spojeno s večery poezie a s hudbou, takže staří si tam na Sokolovně v podstatě poseděli v tu sobotu večer, ono se ráno ještě pracovalo, že? A neděli byla potom volná. Takže byla to taková společenská sokolská záležitost, ale otevřená pro líšenskou širokou veřejnost. Loutkáři vydávají časopis Zpravodaj Okénko, který byl velmi populární. Bohužel jsem nesehnal žádný jeho exemplář. Zase se obracím na vás, kdybyste něco takového kdybyste našli nebo potrefili, dejte mě vědět. A hrají také Mimo Líšeň a mají loutkáři v té době až 60 členů. To byl obrovský odbor Sokola. Že? To byla snad čtvrtina nebo pětina veškerých členů, i když těch poválečných členů bylo víc, než je dnes. Ve vedení divadla samozřejmě Lojza Kučera, vedle starších i Karel Danhofer, který hrával na kytaru, banjo, maloval kulisy, Pepe Král, Lojzek Hrubý, Švehla, elektrikáři, ozvučení a tak dále. Papež byl výborný, Pivoňka, Rutar, Zdeněk Rutar, Zdeněča, Březníček, Martin Březníček byl snad nejlepší škrhola vůbec za těch 25 let, co se Loutkové divadlo hrálo. Zdeněk Sehnal, Staňa Kalandra, Staňa Poláček, Jara Klímeš, Zdena a Marie Hrdá. Tu Zdenu, mám její fotku, tak jsem si dovolil zde doložit, protože nejenom fungovala v Loutkovém divadle, ale bydlela prakticky za plotem, jak jsme říkali, za zdí, a jakmile bylo na Sokolovně něco potřeba, tak se šlo vždycky za Zdenou Hrdou a řeklo se, zítra přijdete na ten, dej mu to a to, nemáš to a to a tak dále. A tak fungovala jako taková spojka a korespondenční činitel, nakonec se s ní stala tajemnice a jednatelka celé tělovýchovné jednoty a po dlouhá desetiletí až prakticky do své smrti fungovala takto jako naprosto nezbytná součást Sokolovny. Takže myslím, že ta její fotka je tam správně uvedená. Z dalších potom Jarka Ficová Sehnalová, která hrála velice precizního Kašpárka, Vlastica Zlatkovská, která, když se hrálo divadlo jenom z maňásky, nikoli s marionetami navěšenými, tak fungovala jako snad nejlepší maňásková hráčka, Nogová, Košťálová, Jelinková a další. Tady máme teď pár ukázek z tohoto období. Ty fotky jsou krásné, takže se na tom pokochejte. Kdo jste hrával Loutkové divadlo? Myslím, že to nemusím komentovat, ve spolek se rádi máme, zahrajeme, zaspíváme. Ty nejzajímavější v podstatě a nejfrekventovanější loutky, Škrhola, Jeníček, Mařenka, a tady vidíme i toho psa, ke kterému se ještě v závěru té prezentace vrátíme. Tady je Kašpárek vlevo, s tím jeho klasickým smějí se i slzy roním, rolničkami vtipu zvoním, živým stříbrem zmizím zas. Zatímco čarodějnice v rachotu bouří, dýmu a kouři, čaruje a děti se třásly a tak dále. Další, prosím. Čarodějník nebo čaruje s tím jeho klasickým čáry, máry, fuk, další.
Kašpárek organizuje odboj a jak přelstít čerta, říká, a teď mě dobře poslouchejte, a přijde s tím nápadem, jak vyzrát teda na ty čertovské kamarády. Další. A ten malý kluk nám zase utekl, konstatuje Lucifer s čertem, a děti byly nadšené a roztleskali se a šli nadšením domů, že teda Kašpárek nebyl tím obávaným čertem chycen. Tady v závěru těch her potom říká Kašpárek, kamarádi, bylo to jenom o fous. Tentokrát jsme unikli opravdu jenom o fous. Dál, prosím. No a tady vidíme tu partu poválečnou, Kučera tady se svými oblíbenkyními, Jarka Ficová, já mám tam samozřejmě jména za Svobodna, Jarka Ševčíková, že, a obě sestry Kvízdovi, a Kučera dělá, že hraje na kytaru, ale pokud já vím, on na kytaru nehrával, čili jenom to drží. Zatímco na kytaru hrávali tito dva vpravo, to byla nerozlučná dvojice Švehla Řezníček, dej jim tedy pánbu věčnou slávu. Všimněte si, že tady hrají na této fotce, prosím vás, pěkně hrají dvojhmatem. Jindra Brnka a Martin Hmatá. Takže je ta jejich nerozlučnost je spojena perfektním způsobem již přes hru na kytaru. Loutka na čundru, každá generace loutkářů čundrovala. Tady vidíme v podstatě to doplnění té celé skupiny. Ve fotografii zleva je to Čáp, Klimeš, Martin Řezníček, Lojza Hrubý a vpravo potom Papež, že a tady Jindra Švehla, ten hrával neustále na požádání a rozveseloval partu, která neznala strázní a žila v těch dobách skutečně po Sokolsku velice dobře. Prosím. A tady máme ten dokument, který nám prokazuje víceméně, že loutkáři nehráli jenom loutkové divadlo, ale prolínali také všichni do sportování sokolského, nejenom, že běžně cvičili, ale hráli i tehdejší sporty, loutkáři speciálně basketbal. Vidíme tady zleva nahoře Svobodu, Rutara mladšího, Mirka Řeznička, Čápa, tady je Laďa Sedláček, manželka je tady ještě dneska s námi, takže vidí, že jsem dodržel, že Laďa tady bude také prezentován a Lojzek Hrubý potom to završuje. To byla taková ta nejznámější pětka loutkářů, basketbalistů. Další, prosím. No a jsme v 48. roce, čili ta idyla nádherná, poválečná, z politického hlediska končí, dochází k totalitnímu převratu, já se o tom nebudu dále rozebírat, ale vy to všechno znáte jednak z autopsie a jednak z literatury a ze vzpomínek různých časopisů, pokud jste mladší, novin, etc. Každopádně jako loutkáři a sokolové musíme vzpomenout na 11. sokolský sled, který v červnu a v červenci už manifestoval jistý odpor proti tehdejšímu totalitnímu systému nastolenému v únoru tohoto roku. Zatčeno přímo v průvodu bylo 200 sokolů a po sletu potom následovaly obrovské represe. 11,5 tisíc sokolů bylo vyloučeno ze sokolských jednot. To je obrovské číslo. Že? A 1500 funkcionářů bylo zbaveno funkcí. Ty akční, nechvalně známé akční výbory také pracovali v Líšni. Z líšenské jednoty byly násilně vyloučeny například. To jsou starší většinou, když vidíte ta jména, tak to nejsou ti vaši vrstevníci, ale jejich rodiče, že? Hrdá, Marie Hrdá, či matka obou sester potom Hrdých, Studínkovi, oba dva manžele, jak matka, tak otec Jany Studínkové z naší generace, sestra Křivánková, Bár, známý Sokol Pokorný, Koukal, to byl cukrář a tak dále, a také Jindra Pokorná, která v té době byla náčelnicí, v té době sletové byla náčelnicí a když jsme slavili 120 let Sokola, tak ještě na Sokolovně byla a myslím, že loni zemřela, takže už nežije. Prosím?
Žije? Já mám dojem, je tady Marie Valtrová? Je prý někde v domově. V domově? Aha, tak to bude dlouho živa, to je dobře, to jsem rád, že to takhle dopadlo, bude ještě dlouho živa, protože někdo mě ze Starolíšňáku něco prostě řekl a já jsem si to neověřil, takže dobře jsme si to ověřili teď. Takže není už doma, je v domově v nějakém, aha, tak to vzniklo zřejmě touto cestou, ta fáma. No, vzniká také ústřední akční výbor divadelního ochotnictva českého, čili začíná ten stranický dohled totalitní nad divadelnictvím. Kučera a Rutar se účastní loutkářského sjezdu v Praze a celá to období velice složité je zakončeno Gottwaldovým výrokem, ať raději Sokol nefunguje, než aby fungoval proti nám. A to samozřejmě, to byla instrukce, která vedla potom k tomu, že se mění nejenom veškerý veřejný život, ale mocensky se mění i jednotlivé organizace a s tím i Sokol. Sokol se v 51. roce tedy vzdává podle nových dispozic osvětové práce. V Líšně divadélko začleněno do závodního klubu závodu přesného strojírenství v Líšni 13.1.51 a Kučera odstupuje z vedení. Vedení po něm přebírá Staňa Poláček a po něm pak je Zdeněk Papež. Kučera ještě zůstává rok uměleckým vedoucím. Organizační vedoucí je Vlasta Hrdličková. Dál, prosím. Vlasta nebo Věra, Marie? Věra, že? Pardon, teď jsem si to zase uvědomil. O těch zkratek je tam celá řada, Věra Hrdličková. Ale divadlo hrajeme dál, nebo hrají naši předchůdci dál. Velice dobrý nevý byl Langerův Princ Kašpárek a jeho Koníček. V kronice se píše, že nejvíce se líbil náš koník, který koulel očima, což vzbudilo u dětských diváků úžas a nadšení. Dovedete si představit, jak by se na to dnes dívali dnešní děti, kteří mají k dispozici naprosto jiné hračky než prosté, jednoduché koulení očima. A tady toho koníka velice pěkně vidíme na jedné z těch snímků, když Krhola sedící klasicky na návsi říká, kak raholte kašpáku, co to vedeš? No a hraje se samozřejmě mimořádně i pro mateřské školy. Další. V letech 1932, když bychom se tak souhrněji na to podívali, až 52, se odehrálo 290 představení a zhlédlo je přes 30 tisíc dětí a 3,5 tisíce dospělých. To nebylo málo a není málo. A není v tom, prosím vás pěkně, zahrnuto vše, protože toto jsou pouze oficiální představení podle kroniky. A samozřejmě, že se hrálo na valných hromadách, ve školách a tak dále, při různých příležitostech, oslavách. Takže těch diváků a těch her bylo daleko víc, to nejsou čísla, která by byla zcela finální, ale upozorňuji na to, že to nebyla kulturní činnost zanedbatelná. Další, prosím. No a jsme v roce 52-53. Kučera už není vedoucím, mluví ještě do divadla, sem tam režíruje, nebo je napsaný jako režisér na těch hrách a pravděpodobně už je nehraje, ale během toho roku v podstatě odchází. Vedoucím se stává Zdeněk Papež, kterého velice dobře všichni známe. Ta první hra ve 52. roce je Král žrout, režii měla Zdena Svobodová. K znárodnění průmyslu se hrají Slovákovi šroubci a v závěru roku také Čechovo Psaníčko pro svatého Mikuláše. To jsem tam vypíchl proto, protože o něm ještě budeme hovořit. A nově má i premiéru Čechů Štědrý večer. Je tady jedna zajímavost té kronice, nad kterou jsem se zamyslel, protože se píše, jsme ve 52. roce, prosím vás pěkně, jsme v období procesů, a jsme v období, kdy konec konců se věší v naší osvobozené vlasti i ženy z politických důvodů. Takže dovedete si představit, že ta situace celková ve vztahu i k Sokolu nebyla jednoduchá, takže lístky představení pro dospělé byly vyprodány. Ale velká většina diváků se nedostavila.
Takže zřejmě řada lidí sice podpořila finančně Sokol, ale už se nechtěla na Sokolovně příliš ukazovat. To je také takový dokument, že dobový, který ukazuje tu atmosféru 52. roku. Staří se v té době loutkáři žení a vdávají, například Danhofer, Zdena Hrdá, manžele Sehnalovi a odcházejí. No a samozřejmě přichází potom generace další. Z těch her, které tato generace hrála, máme tady Štědrý večer ve 25.12. V kronice je napsáno režie a Kučera lomeno jeho král. Takže zřejmě Kučera už tu režii neměl, byl jenom uvedený a pravděpodobně nepřišel. Pepe Král to odrežíroval za něho. Loutky navrhl Pepe Král a soustruoval je Boček. My jsme tady mluvili před tím, že než jsme zahájili celé to sezení o tomto jméně. A zajímavé na této inscenaci je to, že všimněte si, že na tom stromečku, jestli to vidíte, je hořící svíčka nebo několik hořících svíček. To pochopitelně na jevištích je vždycky velké nebezpečí. A také při této hře se stalo to, že se ten stromeček vzňal, od něho se vzňaly vaty, od těch vat se chytly některé závěsy, takže se rychle zatáhla opona a nastalo veliké hašení. Naštěstí, jak píše kronika, to bylo už v závěru toho jednání, takže se to podařilo uhasit a zvládnout a pokračovalo se dál. Prosím dál. A tady máte ukázky těch jednotlivých aktérů, byla to především zvířátka vedle Ježíška, že, která vypadají velice dobře. A v kronice je zapsána jedna kritika, jeden divák, když bychom to vrátili do toho předcházejícího, jak jsme na tom s časem, jeden divák dospělý, který odcházel, tak se vyjádřil pořadatelům, říká, no to byl teda Ježíšek. Takovýho Ježíška jsem ještě v životě neviděl. Takže byl velice zklamán tím Ježíškem v jesličkách, který byl prostý. Byla to prostá loutka a zřejmě jako dospělý si neuvědomil, že ta symbolika pro děti je pochopitelně jiná než pro dospělé. Takže tady jsou potom ta zvířátka, která byla dětským publikem velmi, velmi akceptována a oblíbená. A v té době se potom hrála ještě jiná známá pohádka od Žemlí, Poklad nejvzácnější. Z ní jsou pravděpodobně tyhle tyto kulisy, které vidíme tady vlevo i vpravo dole. Dál, prosím. No a jsme v roce 53-54. Do vedení se dostává Stanislav Šenkýř, který je tady mezi námi, Staňo, že seš tady, přinesl nám toho Žeríka, na kterého se potom ještě podíváme. Jako žák hrál divadlo prakticky už po válce. Asistují mu v těch důležitých momentech divadelnictví Karel Hrček, který obstarával elektriku a hudbu, a potom zde přítomný Luděk Hrček. To nám tam nevyšlo v Bakšíku, ta tvá fotka? Dá se to nějak posunout? Tam má být tady nahoře. Je, vyšlo nám to. Jo. Nějak jste se tam ztratil v té technice na první moment. Takže oba dva bratři Hrčkové a Staňa Šenkýř a další Daněk, Franta a Milan Poláčkovi a pomáhali jim ještě Svoboda ze starších, tvořili to gro, které v podstatě vlastně vedlo celé tehdejší loutkové divadlo a bylo jeho centrálním ústředním momentem. Z dalších potom členů tohoto divadla, které se starali o garderobu, případně vystupovali jako mluvičky, jsou obě dvě Hrdé, máme tady Marii vyjmenovanou především, Černá, Olšanská, která je tady pozdější, Řezničková vdaná, která je tady na fotce, Jarka Filková, Klimešová, Božka Kotizová, nebo obě dvě sestry Kotizovi a obě dvě sestry Daňkovi. Stále v této době byl enormní zájem o divadlo, velký, hrají se až dvě představení
v neděli odpoledne a technika se vylepšuje. Pro Míčka Flíčka byl zkonstruován běžící pás a dokonce ze Zetoru byl získán soustruh pro výrobu loutek, takže Řičánek a Staňašenkýř mohli na soustruhu vyrábět některé loutky. Kulisy obstarával Broněk Jakubíček a začínala se v té době zaučovat generace následující, Vašek Fic, že Pepek Šumbera, Jindra Hrdá a tak dále, kteří jsou, kromě myslím Jindry Hrdé, kteří jsou mezi námi. Prosím. Ukázky z této doby, například Odboženi Němcové, upravil to byl Svatoň, Sůl nad zlato, že kdy král, to je to známá pohádka. A teď pověz ty, Maruško, jak mě máš ráda. A Maruška říká, tatínku, já tě mám ráda jako sůl. No a už byl oheň na střeše a celá hra se mohla rozběhnout. Tak a jsme v roce 1954-57. Vedení divadla přebírá můj bratr Alois Brzobohatý. Pokračuje sokolská tradice naprosto jednoznačně. Loutkáři pěstují kopanou, basketbal, atletiku, plavání většinou závodně a většinou na poměrně dobré sportovní úrovni. Jednatelem v té době je taky přítomný Áda Rusňák, pokladní je Gusta Polák, ten dneska nepřišel. Kulisy je tady? Jo, no tak to má říct. Ne, to je Milan Boček. Kulisy obstarával Jiří Zapletal, který už nežije, elektriku a hudbu Milan Boček, který teda tady je, že? A mluvíči Alois Brzobohatý, který hrával krále čerta. Z mladších už nastupuje Tonda Wagner jako velmi dobrý Škrhola. Myslím, že druhý nejlepší pro Martinovi Řezničkovi. Laďa Rusňák hrával čaroděje a poustevníka, Pepek Šumbera, Honzu, Jindra Hrdá, Kašpárka, Iva Machová, Míčka Flíčka a někdy alternovala za Kašpárka, Zdena Smutná, bývala vypravěčka, Mařenka a další dámy, Božka Gregurková, Míla Jandrová, Lída Závodná, obě sestry Kytnerovi, Helena Pouchlá, Lída Přerovská, která je taky mezi námi dneska, Květa Kalendová, Marie Filková, Marie Šumberová a další. Vodiči, těch nebylo tolik, Vašek Fic, já, Milan Souček, Šumbera, Pivoňka a Duda. Ta klukovská část si sestavila i tablo, které ukazuje v podstatě jejich tehdejší zájmy, ale také přezdívky. Jak vidíte, třeba zde přítomný Milan Boček je tam propíchán těmi smetáky, protože jsme mu říkali smeták, že Pepek Duda nese ovečku na zádech, protože byl bača, že Vašek Fic tam válí nějaké housky, protože byl pekař. Čili ty přezdívky se takto prokopírovávají, doufám, že jsem to mohl říct, Václavě, že to prokopírovávají do toho tabla a jsou to takové krásné klukovské vzpomínky na tu nádhernou dobu. No a tady je máte vyfocený, jak tu starou generaci poválečnou, Král, Čáp, Kalandra, Klimeš, etc., etc. A potom tu mladou nastupující, nemusím jej jmenovat, protože z větší části jsem jej jmenoval a konec konců pro historii jsou tam dole všichni uvedeni, jmény, prosím. V té době se hraje, no, je to dobrý, v té době se hraje tradiční lišenský repertoár a začínají ty už mnou signalizované problémy, například Psaníčko pro svatého Mikuláše, už nesmělo být hráno jako Psaníčko pro svatého Mikuláše, a tak jsme z toho udělali Psaníčko pro dědy Mráze, ještě se k tomu dostanu, různé pseudonymy a tak dále. To se samozřejmě nedalo utajit. Byli jsme pod závodním klubem tehdejšího Zetoru, že čili si nás zvali na to zasedání tam, zvali si nás na vedení jednoty, naštěvovala nás tehdejší Sbor národní bezpečnosti a jeho příslušníci, nebo jsme museli chodit tam vysvětlovat některé věci. A společenský život v této partě pokračoval v sokolském duchu. Pořádali se recitační soutěže, pořádali se večírky. Samozřejmě dovedete si představit, že ty večírky, když se tam účastnilo
dejme tomu 20 lidí kolem 16, maximálně 17 let měli svůj zvláštní specifický ráz bez dohledu dospělých, že večery hudby, chodili jsme na Velikonoce organizovaně, to si ještě ukážeme, že a žili jsme v tehdejší Líšni, bych řekl, relativně separovaně od tehdejší oficiálně vyžadované celostátní struktury tehdejšího ČSM. A to pochopitelně vzbuzovalo celou řadu konfliktů a nelibostí veřejných orgánů moci. V té době už nastoupila tvrdá cenzura. Tvrdá cenzura, která je dokázána, vlastně mě už to přestává, prosím vás, zase fungovat, nevím proč. Tady vpravo dole, kde se ukazuje, že na povolení jednoduché loutkové hry, která se jmenovala, když se tam dívám, co tam je, Matěj čaruje, jednoduchá hra pro děti, že bylo zapotřebí 4 razítek na přední straně a 1 razítko na straně zadní, čili 5 razítek 5 orgánů. Vy se smějete, ale dnešní generace, které už je také 25 let, si vůbec nedovede něco takového představit, než jak jsme museli běhat, než jsme oběhali ty 4 instituce pro ta razítka. Další, prosím. A tady je právě důkaz toho, jak jsme si zahrávali s tím, čím se říká autorský zákon. Víte, že každé dílo, literární dílo je chráněno autorským zákonem, no ale pro nás bylo nám 16-17 let, bylo zcela jednoduché, aby nám schválili Psaníčko pro svatého Mikuláše, přejmenovat ho na Psaníčko pro dědy Mráze, ale autora jsme nechali Františka Čecha, takže kdyby náhodou tenkrát se na to podíval nějaký zodpovědný orgán, tak pravděpodobně bychom s tím měli potíže, protože z těch her se samozřejmě platily poplatky autorské, že? A tak dále, a tak dále. Takže to byla taková klukovská nebo mladistvá nerozvážnost, která naštěstí prostě prošla, protože tehdejší, jsme v 50. letech, tehdejší orgány moci měly samozřejmě jiné starosti, ještě důležitější. No, z oblíbených her jsem pro tu naši generaci dal pokračování Šroubka Ferdíka. Toto je ze hry Kopencovy hry Cesta poznání. Ty loutky navrhl Pepek Král a vyrobil je Staňa Šenkýř na tom avizovaném soustruhu, že vidíte, že tam fungoval žerík, který dostal příkaz, aby hledal půlku linku a hav, on ji našel, že a teď Šroubku něco zaspívej, Šroubek musel pro děti zpívat a ty Šroubci se různým způsobem jmenovali, měli příznačná jména, docela hezká, které tam vidíte jako Bombík, Čočkoun, Šestihránek a tak dál a děti tuhle tuto hru tenkrát milovali. Skutečně to byla nesmírně oblíbená hra další. Tady máme ukázku rozpisu prací tehdejší generace, která se nám zachovala jednak o Línem králi a čarovném trůnu a potom vpravo čertu v hrad. Vidíte osoby a obsazení Zdena Smutná, Kalendová, Machová, Závodná, Alois Brzobáty, Zapletá, Šumbera, Zapletá, Rusňák, Gregurková, Smutná. To byli mluviči a vodiči Fic, Brzobohatý, Souček, Pivoňka, Fic, Souček, Pivoňka. Čili je to, co jsem vám ukazoval víceméně na tom table a na těch předcházejících slajdech. Režii tady měl například vpravo Pepek Duda, že tady vlevo už mladý Murár. Pepek Murár, který se zaučoval v té době a patřil mezi takzvané kandrdase mladé a o světlo a zvuk se staral Milan Boček, zde přítomný v obou dvou případech a dozor v hledišti vykonávali většinou některé z našich dam, prosím. No, poslední Míček Flíček této generace, toho jsem si tam dovolil dát, abych tam někde uvedl také Ivu Machovou, která byla výborným Míčkem Flíčkem a myslím, že i vynikajícím Kašpárkem. Tady vidíte další prolínání těch starších a mladších jmen, tedy mladší generace, která nastoupila po nás. A ten Míček Flíšek byl skutečně víceméně závěrečným, nebo jednou ze závěrečných her generace naší. A můžeme jít dál. Ta generace
Samozřejmě je v análech ještě zachycena celou řadou některých materiálů. Tady máte ukázku zprávy loutkového odboru, která se posílala do tehdejšího vedení toho kulturního odboru závodu přesného strojírenství Líšeň, čili do Ostmarky za celou sezonu. A bylo to takový, sestavoval ty zprávy. Laďa Rusňák, Áda Rusňák, když jsem to četl, nebo kdybychom to četli podrobně, tak bychom pravděpodobně i tam našli věci, které byly vymyšlené, trošku skamuflované, protože pro tehdejší vrchnost mimo Líšeň, která sídlila v továrně, se museli některé věci trošičku namašlit a některé věci raději zamlčet anebo nepsat. Takže dál, prosím. Jo, v této éře už byl zřetelný úbytek diváků. Průměr byl 35 dětí a 4 dospělí, čili zhruba 40 lidí na jedno divadelní představení. To se píše rok 56, nebylo to už tak intenzivní ta návštěvnost. Loutkáři tehdejší doby byli známi právě svým působením i v takové líšenské veřejnosti a v to povědomí do nich přešlo především díky tady těmhle s těm líšenským velikonocím. Loutkáři se tady ve 54. roce vlevo nahoře ještě ne, ale poté se začínají speciálním způsobem upravovat a pochodují v jakýchsi, dejme tomu, dobových krojích. Nejlépe je to vidět tady vlevo dole v 57. roce, kde buřinky, španělky, jak se tomu říká, motýlci a tak dále, že jsou jistým stejnokrojem, který dnes pro dnešní pohled vypadají buď normálně nebo legračně, ale musíme si uvědomit, že jsme v 50. letech a že buřinka, motýlek, že případně kárované sako a tak dále, to byla prvorepubliková záležitost, že, která se chápala jako buržoazní věc, kterou jsme odmítli, zavrhli a která už do současného života se světlými zířky nepatří. Takže ono to loutkové divadlo vystupovalo vlastně, řekněme, tak v takovém nesouladu s tehdejší oficiální mocí. A tady v to pod ty poslední Velikonoce v pravodole v roce 1958, to jsou Velikonoce, kde jsme si vypůjčili koně z tehdejšího JZD. Ten koník byl velice starý, ale protože stál ve stáji prakticky celou zimu, tak byl ještě schopný s námi tu líšenskou anabázi absolvovat. Naštěstí skutečně přežil a až když jsme jeli potom z kostelička dolů, tak se nám trošku splašil, ale zvládli jsme to. No a tady vidíte, byl na té bryčce, kterou jsme si také vypůjčili, byl jízdní řád a každá dívka, tady je Jarka Šinková například. Vybral jsem to jenom proto, že ta fotka byla pěkná, nebyla tak šedá a tak dále. Amatérské fotky skýtají různé problémy, tak jsem tam dal Jarku Šinkovou, která se škrtá na tom jízdní řádu, že už jsme ji teda projeli. Ty Velikonoce trvaly tenkrát celý den, protože na tom jízdním řádu bylo jenom těch 8, někdy 10 teda dívek a to trvalo hodinu u každé. Bylo to spojeno samozřejmě s jídlem, pitím, tancováním, zpěvem, takže ta únava po těch Velikonocích, to vám řeknou všichni aktéři, kteří jsou tady, byla enormní. Další. Samozřejmě, když jsme se začínali ženit, loutkáři se opět projevovali jako uzavřená společnost a parta. Pepek Duda, když se nám ženil, tak tady vidíte, to je ještě historická fotka na návsi, kde teďka stojí samoobsluha. Že? A tak, na takzvaném rybníku, kde jsme šli potom na ten klasický národní výbor líšenský. Opět jsme měli více méně, řekněme, buržoazní oblečení, cylindry a tak dále. Celá ta vizáž rozhodně neskýtala nic, z čeho by tehdejší vedení líšenského ČSM a národního výboru, tehdejšího národního výboru, mělo radost. Takže byly to doby radostné, ale často jsme naráželi na tuto problematiku. Zleva je tam máte vyjmenovány všechny ty aktéry, ostatní byli v té době, dejme tomu, na vojně. Tlak na zrušení divadla
samozřejmě po těchto eskapádách sílil a na podzim roku 57 většina tedy z této generace odešla na vojnu, na studia mimo Líšeň a předali jsme divadlo té nejmladší generaci, která byla reprezentována v letech 57-58 vedoucím Jaroslavem Krahulou a v podstatě to byla generace našich takzvaných malých kluků nebo divadelních kandrdasů. Stabilní členové toho souboru byli Murár, Wagner, Bartušek, Sekený, Stehlík, Černý a Pavel Polák, že děvčat sestry Bárovi a Jindráda, stáří většinou 16 let, včetně vedení, že vynikající byl zase ten Antonín Wagner jako výborný škrhula. Škoda, že tady není, mohl nám něco Tonda Wagner říct nebo pospomínat tím jeho klasickým škrhulovským hlasem brumlavým. A byl prakticky s Krahulou, řekněme takovým tím nejdůležitějším členem tehdejšího souboru. Na závěr těch ukázek jednotlivých her jsem této generaci dal Bíčka Flíčka, kterou už jsem avizoval před asi čtvrt hodinou. Bíček Flíček od té líšenské první hry v roce 1946 provázel všechny generace líšenských dětí prakticky až do konce, že tady máme kučerovskou nebo původní kučerovou verzi Míčka Flíčka s tím ještě s tím bubínkem a flašinetem na kolech, že? A zpívají samozřejmě babička, je to parafráze Budulínka, že zpívají máme buben a housličky, měli jsme i míč, zbyl nám buben a housličky, chudák míč je pryč. No a tady vidíte toho poválečného Míčka Flíčka vlevo v detailu a on se ten Míček Flíček jednou doopravdy ztratil. Najednou prostě nebyl k nalezení. No někdo ho ukradl a nechal si doma, že ho na památku, kdo z loutkasů odcházel. Prosím další. No a tak jsme narychlo, babičce a dědečkovi se narychlo narodil a přikutálel nový míč, že? Tak tady vidíme druhou, novější verzi Míčka Flíčka, že? A zase zpíval a hrál, já Míček Flíček, malý pacholíček, nikoho se nebojím, každému se ubráním. Ale další, neubránil se, protože ten tlak orgánů jednak vnějších, tak vnitřních tehdejší tělocvičné jednoty byl velice silný. Do toho vešla ještě koncepce tělovýchovných jednot jako čistě sportovní organizace, celostátně a dokonce ze zákona prosazovaná. Takže veškeré činnosti, které měly tehdy tělovýchovné organizace, mimo tělovýchovu šly z těchto organizací pryč, šli do jiných typů organizací, takže vznikl požadavek jednoty pro rozšíření malého sálu nebo respektive uvedení malého sálu do původní podoby, zbourání loutkového divadla a rozšíření teda pro potřeby stolního tenisu, který v té době hrál první ligu, ale první ligu hrával ve velkém sále, takže v tom malém sále jenom trénoval. Divadlo ale bylo zrušeno, rozebráno a malý sál byl dán do původní historické podoby. Pro ty z vás, kteří jste tam nechodili, tak ty dvě šipky vám ukazují v podstatě ty dveře a naproti to jedno okno, ten červený závěs, to byla velká scéna loutkového divadla. Bohužel nemám ku podivu fotografii, nikdo nevyfotografoval malý sál z velkého sálu, aby bylo vidět to loutkové divadlo, že, které bylo přes celou tedy šířku toho malého sálu a od země až do stropu. Takže to bylo divadlo skutečně velké. Kdybychom to vzali v metrech, tak to bylo určitě, na šířku jsou to nějakých pět metrů a na výšku ten malý sál, to je stará historická budova, bude mít taky těch pět metrů. Čili ta rozloha toho divadla byla velká. Bylo to na poschodí, byly tam velice dobře uspořádány teda ty záležitosti elektrikářské, vodičské, ochozy, mluvičské a tak dále a tak dále.
ta už mnou zmíněná kukaň. Další. Myčkové, flíčkové přicházejí a odcházejí, ale dětská duše zůstává. Podívejte se, tady vlevo máte myčka flíčka, který říká nazdár tomu vpravo dole. Já jsem se narodil v Líšni v roce 1957 a radostenský myček flíček mu říká čau, já v brněnské radosti v roce 2010. Tak to vypadaly děti vlevo, kteří se dívali na myčka flíčka za nás, a vpravo vidíte děcka z radosti, jak se dívají na myčka flíčka. Najdete tam rozdíl? Dětská duše zůstává. Loutkové divadlo je loutkové divadlo. Pro určitý věk je to zcela ideální. Další, prosím. No a jsme v roce 68. No, teď to zrychlíme. Politické oteplení samozřejmě přineslo i jakési hnutí v sokolských jednotách. Jsou pokusy o obnovu Sokola v původním konceptu, samozřejmě i v Líšni. Líšeň reaguje, líšenská sokolská obec na tohle záležitosti, včetně loutkářů. Pořádají se vzpomínkové akce a v srpnu samozřejmě tyhle tyto záležitosti zahltily výfukové plyny tanků Moskevské aliance, které přijeli i tady, jak vidíte, na Zelný trh. Naproti je ta tržnice a podívejte se vlevo, jak vypadal v té době špalíček, jak byl udržován. A loutkáři se scházeli samozřejmě dál. Jedenkrát ročně jsme pořádali společné táboráky na Horneku, kde se zpívalo, klábosilo, prostě sokolsky a loutkářsky žilo. Ta normalizace postupovala pomalu, takže ještě v 71. roce v Malém sále oslavili loutkáři nastupující 80. výročí založení Líšenského Sokola na takovém speciálním zasedání, kde z něho máme fotografie. Sešli se téměř všichni předváleční i pováleční žijící členové divadla, vzpomínali, vyprávěli, hráli, zpívali a dobrou vůli Kakra Holte spolu měli až do kuropění. Je to krásný pohled, protože celá řada lidí už dávno nežije, včetně manželek některých z nás, včetně dobrých přátel, kamarádů. O zábavu se staral Jindra Švehla, kterého vidíte tady vpravo dole, a Martin Řezníček, který se střídali na kytaru, že vyprávěl Lojzek Kučera, vzpomínal na doby předválečné i poválečné. Bylo to velice krásné setkání. K tomu setkání se udělala výstavka, o kterou se zasloužil Milan Souček. Vypadala tak, jak ji vidíte. To jsou jenom tři ukázky z těch jednotlivých panelů. Byla otevřena pro širokou líšenskou veřejnost. Další, prosím. A Vlastica zahrála na maňásky, scéna nebyla, takže se hrálo především maňáskové divadlo. A Staňa Šenkýř s Milanem Poláčkovým za takovou plentou si zavodili Kašpárka a Žeríka a škrhola nad kupou papíru naříká Kakra Holte, těch papírů, toho, té administrativy přibylo. Další, prosím. No a jsme u samého závěru celé té prezentace. Kašpárek jako ústřední postava líšenského, nejenom líšenského, loutkových divadel téměř vůbec všude, že? Podívejte se na Kašpárky tady vlevo nahoře a vlevo dole. Současní historický z různých divadel. Mohu vám říct, že jsem si hrál na internetu několik hodin s hledáním různých typů kašpárků. Všechny ty figurky byly tak, jak je vidíte, jako skutečně kašpárci divadelní. Podívejte se vlevo na ně a podívejte se vpravo na toho našeho kašpárka, to byl prostě sokol. Že jo, měl krátké kalhoty, bílé podkolenky, červené trenky a bílou košili. Čili byl oblečen v podstatě do jednoho ze sokolských možných krojů pro jednotlivé dětské ročníky. Že? A i ta micka,
kterou měl na hlavě, nepřipomíná všelijaké ty strašáky s těmi rolničkami, ale připomíná spíš teda nějaký takovou tu pokrývku hlavy, kterou jsme mývali jako sokolští žáci na hlavě, která měla ten černý okraj a červené dýnko nahoře. Že? Takže skutečně náš kašpárek je unikum. Kdo ho vymyslel, nevím. Objevuje se už na těch fotografiích, na té nejstarší, předválečné, kolem roku 1932. A je v této, je to pravděpodobně, když bychom to akceptovali, švestková iniciativa a švestková představa tehdejšího sokolského kašpárka. A toho jsme podrželi až do konce. Další. No a jsme v závěru, kde se hodí říct několik čísel a podívat se na Loutkově divadlo v číslech. Tam nahoře mě už to, prosím vás, zase došlo, jako to tak bývá u všelijakých těch geretů, že tam nějak... Počkejte, já mám tady... No, to je jedno. Vlevo nahoře vidíme, já to možná udělám takto. Takto. Tady jsou léta, roky, ano. Rok 1932 až 57 s přetržkou, ta černá čára nebo červená válečnou, počet představení v jednotlivých letech, počet dětí v jednotlivých letech a počet dospělých v jednotlivých letech. Tady vidíte, že je pauza, protože ty záznamy nám chybí. Máme jenom z naší generace rok 1956, který jsem prezentoval. Ty grafy dole nám potom ukazují, zase to musím mít takto, počet diváků v tisících. Vidíte, že tady v předválečných letech to nějak celkově kolem 1 až 2 tisíc. To též bylo potom v těch letech 52 až 57, ale v letech 1945 až 1952 to enormně stoupá a nejvyšší návštěvnost za rok v podstatě byl rok 46., kdy to je dohromady kolem necelých 5 000 diváků, dětí tedy i dospělých. To je skutečně velká návštěvnost. V té době se také za Kučerova vedení hrálo nejvíce her za rok, proto teda taky ta návštěvnost je tak vysoká, ale ona byla i na každém představení vyšší než v těch letech předcházejících a následných. Takže můžeme říct, že vlastně to z pohledu jednotlivých etap a z pohledu počtu představení, z pohledu dětí, z pohledu dospělých a konec konců i z pohledu kvality, můžeme říct, že tedy tu éru Loutkového divadla můžeme rozdělit na éru předválečnou od roku 1932 do roku 1941, poválečnou 45 až řekněme 52 a potom etapu závěrečnou 53 až 57 s tím, že nejdůležitější, nejkvalitnější, také nejlépe popsazená byla ta etapa poválečná spojená s vedením bratra Kučery. Další, prosím. Jsme v závěru a já splním zřejmě to svoje zadání hodiny a půl, což u mě nebývá zvykem. Když bychom měli říct tedy, co to ten fenomén sokolského Loutkového divadla v Líšni, co to bylo? Kdybychom ho měli nějak zhrnout a podívat se na jeho význam. Každopádně Loutkové divadlo bylo naprosto svébytný fenomén v historii Líšně. Za druhé prodělalo ty 3 etapy. Teď jsme si o nich řekli, nemusím to rozšiřovat. Předválečná, poválečná a závěrečná. Ale byl to taky kulturní projev, který propojoval lidi různého společenského zázemí, různých povolání a vycházel ze společného zájmu o kulturu ducha i těla. To nebylo vlastní jenom tomu divadlu, ale bylo to vlastní Sokolu jako takovému. On měl své problémy a své rozmýšky, ale v tom divadelnictví se, myslím, prokopírovávalo to nejlepší z tehdejších sokolských dob, co bylo k dispozici.
Divadlo také prezentovalo sokolskou myšlenku s národnostním akcentem a přivádělo děti na Sokolovnu a k tělovýchově. To první, ten národnostní akcent, už dnes, řekněme, se tolik nenosí, mohli bychom o něm diskutovat, zda ano či ne, měli bychom na něho pravděpodobně různé názory, že? Ale rozhodně bychom mohli akceptovat to, že přivádělo děti na Sokolovnu a k tělovýchově. Klasické bylo totiž, že Kašpárek, který končil představení, že, se uklonil, že, a pozval děti na příští představení a pozval děti také na cvičení. Řekl jim děti, nezapomeňte v úterý od 5 hodin do 6 a tak dále a tak dále. A když se otvírala hra příští neděli nebo za 14 dnů, tak se Kašpárek uklonil a řekl, děti, kdo byl ve cvičení? A samozřejmě děcka volali já a tak dále. A ti, co ve cvičení nebyli, se zastyděli a řekli doma mamince, co? Mami, já bych chtěla, nebo já bych chtěl jít taky do cvičení. Čili to mělo obrovský propagandistický význam, že? Takže Kašpárek v tomhle tom ohledu skutečně pomáhal i té tělovýchově, aby se dostala do nejširšího povědomí těch nejmladších generací. Dále samozřejmě to představovalo jeden z projevů tehdejší občanské společnosti a tvůrčí aktivitu v amatérské rovině. Dnes, když se rozhledneme, tak samozřejmě mnohdy márně voláme po tom, aby občanská společnost se skutečně určitým způsobem prezentovala, vyjadřovala, pracovala a tak dále, bez nároků na nějaké odměny a bez nároků na čistě placené, třeba placenou tělovýchovu, placené služby, etc., etc. Čili tato hodnota si myslím také k Loutkovému divadlu patří. Veškeré hodnoty, které byly v Loutkovém divadle vytvářeny, to znamená loutky, šaty, muzika, stavění, malování kulis, stavění hlediště a likvidace hlediště, úklid. Všechno bylo vytvářeno prostřednictvím buď darů, anebo dobrovolné práce. To byl úžasný fenomén, který dneska už také se vytratil, nebo rozhodně v takové intenzitě téměř nikde nefunguje. No a co je nejdůležitější také na závěru, celé to divadlo tímto způsobem fungující pomáhalo vytvářet společenské vazby jeho členů od dětství až do stáří. A to myslím všichni, kdo v Loutkovém divadle fungovali, potvrdí. Děkuji vám za pozornost.